Děkuji, pane místopředsedo. Vážená vládo, pane ministře, dámy a pánové, já bych v rámci druhého čtení se chtěl odrazit od pozměňovacího návrhu, který najdete pod číslem 2376. Jistě ho tady načte, přihlásí se k němu v podrobné rozpravě Klára Dostálová, jde o přechodné ustanovení k prováděcím právním předpisům. To odůvodnění já tady přečtu a pak řeknu ten kontext toho všeho. Z důvodu právní jistoty se navrhuje, aby v období mezi vydáním prováděcích právních předpisů k novému stavebnímu zákonu a zrušením prováděcích právních předpisů k platnému a účinnému stavebnímu zákonu platily dosavadní prováděcí právní předpisy. To tím bude postaveno najisto, podle jaké právní úpravy je nutné navrhnout stavby a záměry. To je paragraf 332a a to přechodné ustanovení je nejpozději do 1. července 2027. Pochopil jsem z toho, jestli pan ministr poslouchá i druhý ministr, že všechny ty pozměňovací návrhy jsou právě dílem nějakého kompromisu a konsenzu, který tady vznikl. Já jsem za to rád. Tohle to je jeden z nich a já jsem ho tady přečetl proto, protože se vlastně týká třetí poznámky, ke které se dostanu, týkající se pražských stavebních předpisů. Já to na začátku trochu uvedu. Jak jsem řekl panu ministrovi, já jsem opravdu dostal reálně podklady od vedení hlavního města Prahy, kde my jsme v opozici, takže bych nemusel, ale jako pražský poslanec a pražský zastupitel to budu hájit, ať už jsem v koalici nebo v opozici. A v koalici tam jsou Piráti donedávna. Vlastně ten podklad vznikl ještě, když byl Zdeněk Hřib primátor. Jo, to je potřeba podtrhnout. A tam vzniklo, vlastně jsem dostal k tomu 7 základních poznatků a bodů, které v tom návrhu, který vyšel původně z MMR, nebyly a které jsou zhojeny těmi všemi pozměňovacími návrhy, které tady jsou, i tím hlavně tím komplexním návrhem, který připravila Klára Dostálová a pan ministr Kupka. Kromě té 7. A já když to vlastně shrnu velmi stručně, tak jednička je integrace orgánů státní správy pro stavební řízení. To je součástí toho, pokud jsem si dobře všiml, výjima teda hasičů a hygieny, ale to si myslím, že je víceméně v pořádku. Druhý bod, nebo druhá kapitola, jsou integrace orgánů státní správy pro územní plánování, což je také součástí toho komplexního návrhu, je to stejný princip jako u povolování. Tak, třetí je nezrušení pražských stavebních předpisů, to si myslím, že je jako základ, a tam právě původní návrh byl bez přechodných ustanovení. Takže my bychom se najednou dostali do nějakého časového vákua. To je zhojeno tím pozměňovacím návrhem, jak jsem tady ho citoval, paragraf 332a, a pak se k němu přihlásí Klára Dostálová, abych to přečetl úplně kompletně, tak ten pozměňovací návrh je poslankyně Kláry Dostálové a poslanců Bohuslava Svobody, Jakuba Michálka, takže kolegy pana ministra Roberta Králíčka a Patrika Nachera. To je tedy bod 3. Právní kontinuita v této věci. Bod 4 je jednotný standard, což je v zásadě záležitost, když se na to podíváte, že jednotný datový standard umožní jednotné zobrazení, kde nyní je to těžiště té věci v grafice, nikoliv v datech. Takhle, jak jsem nabral, tak já cituji. A když jsem se díval do deklarace městských architektů, což není pouze Praha, tak jsem tam vzhledem k výše uvedenému, což oni popisují na těch 5 stránkách, dostali jsme to všichni, je tam výzva a tam je vlastně něco podobného. V té výzve je omezení standardizace územních plánů na data, nikoliv na způsob grafického zobrazení. Jinými slovy, že v těch některých věcech, to bych tady chtěl potrhnout, to není pohled pouze Prahy, ale těch větších měst jako celku, že se to týká ta problematika
v zásadě všech, tak aby pak někdo neřekl, že to je zase nějaká samostatná přání Prahy. V tomto je nutné, a tady jsem pochopil, že je nějaká dohoda o spolupráci mezi Prahou a Ministerstvem pro místní rozvoj, nutné vyřešit přepracování vyhlášek, které na to navazují. Takže tam zase říkám, pro ty, co to nevědí, tak magistrát je od ministerstva 200 metrů a myslím si, že tohle by mělo fungovat. Bod číslo 5 je zkrácení postupu pořizování. To tam územně plánovací dokumentace, to tam je. Bod číslo 6, územní plán vyjadřující veřejný zájem. To je otázka, co to je, kdo to bude určovat, ale to tam je. No a dostáváme se k bodu 7, což je posílení právě samospráv územního plánování, což součástí v této chvíli toho komplexního návrhu není. A já jsem rád a děkuji panu ministrovi pro místní rozvoj, že tady na mikrofon zazněl závazný slib, nebo nevím, jak to jinak uchopit, že na můj dotaz, kdy tohleto můžeme očekávat, takže v tomhletom volebním období a že by se začalo na tom pracovat už v tomto kalendářním roce, pochopil jsem to správně, aby se to stihlo, protože ta očekávání, jak řekla Klára Dostálová, tady v tomhletom jsou a jak jsem pochopil, tak je na tom shoda napříč politickým spektrem v tomto, jenom prostě je tam nějaká, nevím, asi obava úředníků na ministerstvu, že tím, že jde o systémovou změnu, tak aby se tam neudělaly nějaké chyby. Dovolím si na závěr, to je těch 7 bodů, které jaksi shrnují to, co tam nejen tedy hlavnímu městu původně chybělo, teď je to tam doplněno prostřednictvím těch pozměňovacích návrhů. Já souhlasím se všemi těmi pozměňovacími návrhy, u některých jsem připodepsán, jeden z nich jsem vám tady sdělil. A fakt bych chtěl podtrhnout tu základní věc, týkající se posílení samospráv a územního plánování, říkám to tady po třetí nebo po čtvrté, možná se k tomu vrátím ve třetím čtení, ale byl jsem opravdu povinován hlavním městem Prahou. A teď si dovolím poslední větu, která to vlastně říká jinými slovy, té deklarace těch městských architektů, kde nás vyzývají, že nový stavební zákon se dostává do rukou poslanců, to vidíme, součástí jednání o souhrnném pozměňovacím návrhu věcné novely nového stavebního zákona je příslib ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše na neprodleném pokračování novelizace celé části územního plánování, a to ještě v tomto volebním období. Jinými slovy, tím jsem chtěl říct, že to není pouze přání hlavního města Prahy nebo tady poslance Nachera jako moje, ale je to skutečně nějaký odborný pohled městských architektů, České komory architektů a tak dále. Dostali jste to všichni do svých mailů. Takže tolik v rámci druhého čtení. Předpokládám, že v podrobné rozpravě se k tomu pozměňovacímu návrhu 2376 přihlásí první v pořadí Klára Dostálová, tudíž já už pak v té podrobné rozpravě vystupovat nebudu. Já vám děkuji za vaši pozornost. Já vám děkuji.